za mnou přijdou klienti, tak já mám dvě možnosti. Buď budu poslouchat to, co je trápí, ty jejich stesky, a nebo s nima budu probírat návod, jak se seznámit nebo jak získat partnera. To jsou dvě úplně odlišné věci. Buď poslouchám to, co cítí, a nebo jim potřebuju říct to, co mají dělat, když se chtějí seznámit. Seznamování je doslova, nebo jsou doslova galeje. To není žádná odpočinková činnost, to je poměrně dost náročná věc. Pokud se chce člověk seznámit, tak musí počítat s tím, že velice často se dostává do situací, které jsou velice nepříjemné a někdy i velice bolestné. To znamená, je dobré vědět, že to nebude o tom za začátku, že budeme procházet růžovým parkem a jenom příjemnými situacemi. To bývá zejména problém lidí, kteří mají ze seznamování strach a mají strach se třeba ztrapnit. Protože tyhle ty lidi prostě musím vyslat do situace, která je nepříjemná. Já je tam zpravidla vyšlu s nějakým úkolem, řeknu, vy půjdete teďka, zavoláte tamhle té holce, kterou jste někde potkal, a zkusíte si s ní dát rande. Vy na tom rande si s ní nebudete nic začínat, nebudete dělat žádný návrhy. Já od vás chci, abyste mi přinesl dokonalý popis toho, jak ta holka uvažuje, jaký má rodiče, jaké má zázemí, jaké má hodnoty. A teprve, když ten člověk jako přinese tenhle ten jakoby domácí úkol, tak já z něho, jo, se můžeme bavit o tom, jestli ta holka má dobré nebo špatné vlastnosti do dalšího života, nebo jestli budeme v tom experimentu s touto dívkou pokračovat. Jinými slovy, já těm lidem říkám, představte si, že jste potápěči, skočíte do vody, nadechnete se a vlastně budete pod vodou nějakou dobu, potom vyplavete a tam se nadechnete. Ale stejně jako pod tou vodou, prostě musíme mít ucpaný nos a zadržený dech a je to v principiálně něco, co je nepříjemné, nebo co nás jako vyloženě může ohrozit na životě, tak stejně tak i tohleto seznamování, které je vyloženě na zakázku, nebo které je vyloženě úkolové, je takový skok do vody. Ten člověk tam prostě jde, je ve stresu, je v napětí, ale pak se vrátí a pak se zase nadechne. Důležité je, aby při tomto potápěckém grifu ten člověk odhadl své síly, aby potom nevybuchl. To znamená, dimenzovat si třeba tu schůzku jenom na 2 hodiny, aby potom jo, mohl vydechnout a ten stres z něho mohl opadnout. Zajímavé je, že třeba potom při té 4., 5. schůzce, když už ty lidi se znají lépe, tak tam vůbec tento stres není a najednou si zjistí, že ty vzájemné schůzky jsou přínosné pro oba.